vypínám stream. Jdete, čtete do píči, vole. Kámo, jdete fakt do píči s tím. Kámo, legit, po té hře, kdokoliv snipne a nemusí ani vyvolat banet, tak má píčo permaban, už mě to sere, kámo. Těch minu, o oh, kurva. Well, Warwick tu OP. Můžu tam portit, portím, no. Jdem, to skřípnem, To fize? Já to hruji. Můžem oba. To nedáme. Nedáme nic, no, tak to je super. Do píči. Jež bych teď měl účko a mám dávám blue buff, to mi stačí. Zahrál dobře ten Kha'Zix, holy shit, Kha'Zix má brain. Warwick trochu misuje brain. Čau Marečku, zdravím. Už máš PP hop? Yes, mám PP hop. Oh, what the fuck? On zaultil ten Fizz. Do píči! Better jungle wins. Já jsem ho neviděl toho Warwicka. To nejdem, vole. To nejdem, no. A jsem to já se bordím na vlastní linku, no. Že tady do píče Aramka v 10. minutě, vole. Spíčený elo, spíčený server, vole. Co tady? Je na bot ty píčusy, já jsem, vole, midlaner, ne adekry. Nebudu nikoho chodit, to je bait, to je bait. To je bait, vole. To je bait, ty kreténe. Co dělá ten Malphite do píči, že co se tady kurva děje, vole, já tady nechci hrát s nima. No pohodě tam, halo, mi to debujou. Nice. Prosím, to musím zabít, toho Fizza. Zabijem. Nice. Tad down jeden. Nice. Shutdown druhej. Nice. Comeback. Comeback is real, kámo. To dalo strašně peněz teďko. I don't know, já si to nemyslím. Holy shit, tak letěl za ním, ta píčeme na ten Warwick prostě. To jak funguje ten champ a zaultí tanka, by the way, ty vole. Hej, on se intí, on zase intí. No, já to je to, a Aatrox je na botu, měl bychom to vyhrát. Peace. Co ti jebe, on měl flash? Ale je mrtvej, doufám. Nice, throwing simulátor od nich. Nice, Kha'Zix dělá už hodně. Inting simulátor. Au. Oh. Draka, vole, musíme se kurnout, jinak mají soulu, vole, to by bylo hlajzlo. Bože, já jsem vlastně. Můžeme dát toho Fizze, on intí. Ok, já intím taky. Do píči, co je healo tolik? Píče, ta redemption heala. Ok, viděl jsi to chat? Ten heal? Názor? Píčo? Já bych dávám čo ty za jedno asi. Já mám množe... Kurva, našel jsem Fizze. Ty píče, já jsem taky patný. Píču, kamo, já to myslím úplně všechno. Já taky, já držu mu. Tam je Barona možná, no. Ne, to je dobrý. Také možná ne. Ne, možná jo. Zahaj to, jsi frajer. Barona nedávají, co dělají, vole. Nemůžem jí Barona. Ne, nemůžem. Ne, tak seš čůrák. Dobrý čemp. Já mu neuteču. Pomoc. Pomoc mi smrdí. Thank you. Že to Lulu flešla? Já můžu poukal přes tu zeď, no. Kde je Warwick? Pitu? Nemáme moc dobrý disengage tebe, ha? Ale do píče skurvený. Ok, byl se tam sám v backlineu, snad to pomůže. Jo, to bys mohl dát. Zaj nemá účko. Zaj ani Lulu nemá účko, podle mě. To dáš. Medmate 1-1, píčo! Samozřejmě jenom jedna. Nice! Kurva, vole! Pěkně! Pavkou bude smrtelný. Nemá nějaký QSS, prostě jsou.
To je bet. Není to dobrý. Já jsem ape, skurvenej, vole. Já jsem fucking ape, mě je na hovno ze mě, ale dobrý, to vyhrajete. Fizz je tam, nemá účko Fizz, myslím. Čet, držte obu. Použil účko čet, já nevím, možná ho má, bacha. Možná má účko, no. No, fakt seš huge actually, holy shit. To může mít, máme Warmog, teda Warmoga, máme Eldra. To je hrozně free, vole, všechno potom. Nazdar. Ok, to jsem naintil, ale dobrý, jsem kasadin. Jdu na jump, jdu na jump. Jdu jeden jump, no. Mám to. Vem. Vyhled? No má, ta zajímá GA, vole. Čupka. Mar vypadá nebezpečně, ale jak se moc nebezpečný není. Tu turetu, nice. Ale nemůže. Baron za 2 vteřina. Proč mi dá reset a šlo ho. Yes. Pojď! No, yes! Ty píčo, GG! 3 turet. Tohle je zase Intech kreten. Ty píčo. Go dev, go dev, go dev, go dev, go dev. Já jsem myslel účko zase, oni mi na něj čekají hrozně. 20 vteřin Elder, takže bacha, fuck. Dva, dobrý. Dokud přežiješ ty, tak je to GG, no, pro ně. Nice, Fizz. Ty píčo, ten trash je dobrý. Teda, že umřel teďko. Go Elder, actually. Oh shit. Actually push. Nice, do píči, promočet. Jaké je kombo na kasedina? Co? I'm. R-E-V-Q, záleží, vole. Kecá, vole, prostě to si jedeš. Hej, no, prostě jedeš face roll, vole. Pavle, vole, co děláš, blázne? Pavle, ty jsi hrozný blázínek. Super. 10 goldů advantage, mám jedno CS, nejlepší farmář z celé hry, easy. Oh, holy smokes! The faker! Thank you. Myslím, že mi to kurva sere, že prostě nemůžeš jen tak AFK farmit. To je kráva. Kdyby šla pryč, tak přežije. Tak si nechala dát ještě kvěčko a zbytečně umírá, no. Čus. Clean shit, boy, clean shit. 30 milionů ekali. Very nice. Je na topu, no. To je triple kill pro Aatroxe, actually. To je triple pro Aatroxe. To je tady. Dobrá, Akali. Pojďme outplaynout. Pojďme outplaynout. Dobrá práce. What the fuck, to nehitlo? Počkej, to ne... Aha! To je enemy Ashka.
Proto to nehitlo, to píči. O! Neskutečný Rengar player. I see. On má ignite. Ne. Píčus. Oh. Thank you for Senna ult, by the way. Oh shit. What the fuck? Co je fed? Měla tři basicy. A kupu na jeden zátah Rabadon a co jako, vole. GG. Surrender. Dej surrender, chat.